Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy. Tak jsme to konečně překlepali, i když jsem měl trochu strach, aby se po Silvestru přece jen objevila v kalendáři ta jednička místo nuly v letopočtu nového roku. Naštěstí se tak stalo a my tedy můžeme jen zbožně doufat, že se všechno postupně obrátí k normálu a všechny kulturní a sportovní akce a instituce začnou normálně fungovat, aby ty naše životy taky za něco stály. A já doufám, že novými epizodami našeho podcastu První liga, taky liga jsem vám dělal celý zbytek léta a podzimu a taky začátek zimy radost a že vám aspoň trošku pomohli překlenout tohle prašivý období. Jsem rád, že dneska můžeme spolu oslavit jubilejní 20. epizodu a jsem rád, že na Instagramu stále stoupají čísla followerů, kterých už máme přes 700. O tom se mi v rámci prvoligového kanálu ani nesnilo, takže vám jako vždycky moc děkuju. A jak by řekli v Americe, keep up the good work and keep it coming. A nebo snad jak by řekl Matthew McConaughey. I gotta pump those numbers up, those are rookie numbers in this racket. Jak dobře víte, v uplynulém týdnu se Šance liga nehrála, celý ten kolotoč se rozejde znova až dneska, v pondělí 4. ledna třemi dohrávkami, respektive hrál se jeden zápas těsně před koncem roku, 30. prosince přivítal Prostějov v Porubu. No a na to, že Poruba byla zase v karanténě a 25 dní nehrála hokej, se předvedla docela ve slušném světle, přerušila 3-zápasovou sérii porážek, na Hané zvítězila 3-1 a po celý zápas měla jasnou územní střeleckou převahu a pokud Ostravané vydrží v takových přesvědčivých výkonech, neměl bych o jejich další postup tabulkou strach. Poslední tečku za kauzou Duda versus Vampola napsala disciplinární komise, ta totiž udělila benáteckému klubu pokutu 20 klacků za nedodržení hygienických a protiepidemických podmínek, když byl umožněn Radku Dudovi přístup na tribunu, i když tomu, co je v Benátkách, se moc tribuna říkat nedá, spíš taková rampa, schody nebo možná pavlač, ale určitě ne tribuna. Každopádně Duda nebyl nezbytně nutný ke konání zápasu a k organizaci zápasu a tudíž tam neměl co dělat, maximálně zamřížovaný někde v sektoru pro 10 lidí, tak jak je to teď naordinováno. To se nestalo a Benátky tak musí cálovat. Pomalu se blíží konec přestupního termínu a tak kluby i ve stížených finančních podmínkách snaží posilovat své A týmy. O něco takového se snažili v Šumperku, jenže jak se to vezme? Což o to zkušený Jaroslav Moučka jistě bude pro mladičký tým Draků velkým přínosem a hlavně si zase zahraje, protože druhá liga, kde měl nastupovat v dresu Dvora Králové nad Labem, se nehraje a hlavně se nejspíš ani nerozeběhne. Šumperk do útoku přivedl také Rusa Konstantina Tjurina, který loni celkem válel v Bílině a na pár zápasů si ho vytáhl Sokolov. A kdo ví, třeba to bude podobný případ jako Jurij Žolobov, který taky loni přišel z Bíliny do podprůměrné Kadaně, zářil a dokonce odehrál 2 zápasy v Litvínově v extralize. Šumperk spolupracuje s Vítkovicemi, proč ne, mohl by to být úplně stejný scénář. No a třetí novou tváří je urostlý bek Richard Záruba z karlovarské juniorky, který letos hrál zatím jen za Cheb. No uvidíme, jestli Šumperk tihle 3 druholigoví hráči vytrhnou a vyletí, anebo jestli zapadnou do té šumperské bídy. No ale víte, co je pro Draky vůbec nejhorší? Kapitán a dominantní osobnost jejich kádru Petr Gevíze si za ně letos už nejspíš nezahraje. Konstruktivní bek totiž využil střídavých startů ve Vítkovicích, chytnul šanci za pačasy a poprvé v kariéře ji přetavil v plnohodnotnou smlouvu v extralize. To je opravdová pohádka a splněný sen, protože Petr Gevíze je odchovancem klubu. Až na jednu sezónu ve Francii nikde jinde než v Šumperku nehrál. Brousil to tam roky i ve druhé lize, i když by měl minimálně na první. Loni si ve druhé lize dělal spoluhráčů normálně srandu svými výkony. No a letos v Šumperku část sezóny, kdy se nehrálo, bral dokonce 10% platu jako všichni ostatní, chodil pracovat na stavbu a vypadalo to s nimi jeho spoluhráči všelijak. No a on včera za Vítkovice hrál první obranu vedle Romana Poláka. To je co? No a i když ho při přenosech občas natírám, že se nevrací a že se mu nechce bránit, strašně mu přeju tu jeho šanci a mám z něj radost, akorát nevím, co bez něj ve Škoda aréně v Šumperku budou dělat. Opačným směrem naopak míří Martin Adamský, který si sám řekl o ukončení angažmá v Motoru a vrátil se zpátky do Havířova, aby byl blíž rodině. V rozhovoru prohlásil, že si poprvé pozval trenéra na kobereček on jako hráč a nebylo to obráceně. A i když to samozřejmě myslel ze srandy, tak si stejně nedokážu představit, jak si Vencu prospala jako trenéra někdo zve na kobereček.
No, pokud jste to ještě neudělali, puste si klidně naší 11. epizodu právě s Martinem Adamským. Do Rukly míří v rámci oboustranné spolupráce s Litvínovem obránce Jakub Březák a na toho se osobně hodně těším, protože loni měl famózní druhou půlku sezóny v Prostějově. Hrál skoro půl hodiny na zápas a byl hodně vidět a vysloužil si taky i zápasy v extralize v Litvínově. Letos měl začít v Kadani, ale mezi trhači se vyloženě trápil, měl otřesná čísla, ale já věřím, že pro beky to musí být v Kadani hrozně těžké, takže mu přeju, aby se ve šlapající hlavy chytil a věřím, že nám letos ještě něco ukáže. A radost v obraně mají i největší rivalové Dukly, a sice Bílé hvězdy z Třebíče, protože to vypadá, že se druhá liga u nás nakonec vůbec nerozjede, znojemští Orly si hledají jiná angažmá, a tak beci Dominik Tejnor a Jakub Stehlík zůstanou v Třebíči až do konce dubna. Co se týče Vojtěcha Němce, který už za Třebíč letos hrál, u něj se dokonce peče i šance v extralize v Kometě, kde už kdysi hrával. A naopak se hrácká Slávia rozloučila s mladíčkem Matušem Hlaváčem, ale podpisy Tejnora a Stehlíka jsou pro Třebíč hodně důležité, protože už jsme o tom mluvili v některé z předchozích epizod, že pokud by tihle dva odešli, museli by v Třebíči i po odchodu Šimona Satmáriho řešit problémy v obraně. Takhle jsou vyřešeny. No a když už jsme u Znojma, tak nově bude v Šancelize působit další jeho hráč Radim Matuš. Tento z první ligy zná třeba z Prostějova Šumperka nebo z Olomouce a jako odchovanec Třince to zná i v extralize. No a bohaté extraligové zkušenosti má i další posila Rysu Denis Kindl, který naposledy působil v Pardubicích loni. Letos dlouho čekal na šanci a dostal ji právě ve Frýdku Místku. A kdo ví, jestli se neprobojuje zpátky do Třince. V první lize hrával třeba na Kladně, nebo stejně jako Matuš v Olomouci, když ještě hrála první ligu, a taky v Prostějově, protože pochází ze Šumperka, má to samozřejmě do Olomouce a do Prostějova blízko. No a v první lize by to mohl být opravdu rozdílový hráč, moc se na něj těším. No a snad tihle dva zkušení borci trošku rozčeří vody ve Frýdku, kterému se zatím moc nedaří a hlavně nedokáže předvádět konstantní a vyrovnané výkony. No a za Rysy naopak už nebude hrát Finn Mikko Vainonen, který míří do zahraničí, podle všeho do Itálie. No a do Litoměřice nevrátí hráči, kteří se tam připravovali na turnaj 20, který pro český tým skončil ve čtvrtfinále na hokejkách Kanady. A proto už si kalešníci vyhlédli jiné budoucí naděje pro nároďák, konkrétně Jakuba Konečného, kterého letos ze Sparty draftovalo Buffalo, dále Vladimíra Kremláčka, který taky prošel mládežnickými reprezentacemi, no a taky Tomáše Urbana, který už má za sebou hodně zajímavá zámořská angažmá, a loni se mihnul v Sokolově v první lize. A o jarní mistrovství 18 v Litoměřicích zabojují královéhradečtí mladíci Petr Moravec, který už letos za stadion hrál, no a taky jeho parťák z Mountfieldu Lukáš Pajer. No a nejčerstvější zpráva, v Prostějově končí předsezonní posila ze Znojma, řízný obránce Aleš Sova, který v prvních utkáních byl jasně nejvytěžovanějším hráčem nejenom v Prostějově, ale v celé lize. Ale byl od 7. října zraněný, vrátil se až na to poslední utkání proti Porubě na konci prosince a pak po vzájemné dohodě ukončil působení u Jestřábů a míří do Dánska, kde to dobře zná a několik sezon tam působil, takže Alešovi přejeme, ať se mu na severu daří. No a místo něj se na Hanou vrací prostějovský odchovanec a mladý obránce Petr Krejčí, který poslední měsíce strávil na hostování v Benátkách a hodně tam zaujal, byl nejvýše z celého týmu ve statistice plus minus a v Prostějově doufají, že se rozehrál a že se domů vrátí ve skvělé formě a té tápající obraně Hanáků trošku pomůže, protože Prostějov dostává až zbytečně moc gólu, stejně jako loni. No a dlouho už jsme nereferovali o nových přírůstcích do rodin hokejistů a tak můžu předat radostnou zprávu, že Marku Račukovi se přímo na nový rok necelou hodinu po půlnočním ohňostroji narodila dcerka Vivien a k tomu mu samozřejmě všichni gratulujeme a přejeme dcerunce, ať roste jako z vody. Komu se daří? No a protože se hrál jenom jeden zápas, tak nemůžu v téhle rubrice vybrat nikoho jiného než hráče z týmu Poruby. To je překvapení, co? RT Torax opravdu držel otěže zápasu pevně v rukách a od začátku bylo jasné, kdo je v zápase pánem. Svědčila o tom rychlá branka, střelecká převaha i držení puku. Poruba byla hokejovější a po zásluze brala 3 body. A jediná vada na kráse je 0 pro Ervince Muštukovce, o kterou Lotyš přišel ledabilostí svých kolegů před sebou, když 6,5 vteřiny před koncem vyjel z trestné lavice Lukáš Žalčík, dostal pas od chlániče a chladnokrevně to poslal na zadní tyč. No a komu se dařilo v zápase individuálně? No nemůžu vybrat nikoho jiného než svého oblíbence Lukáše Endála. Ten v 34 letech opravdu zraje jako víno, strašně mu prospěly poslední 2 roky v motoru a i v Porubě sází jeden gol za druhým a hlavně dává důležité branky, už 4 z nich byly vítězné, což je nejvíc v celé lize společně s Jakubem Kotalou. A k ním se počítá i proměněné trestné střílení právě z Prostějova, a tam to udělal neskutečně mazácky.
poslal Bláhu k levé tyčce, zastavil se a zasekávačkou si puk vrátil na forehand a bezpečně to uklidil do odkrytý brány. Prostě frajer. No v zápase měl 5 střel a byl opravdu nejvýraznější osobou na ledě. A je aspoň něco, co se povedlo Jestřábům? No je. Famozně jim vycházely buly, celkem to bylo 37-19 na vhazování. Petr Chlán měl úspěšnost 76%, David Bartoš 75% a Tomáš Kaut 64%. Neskutečná věc. No jenže co z toho, když si Hanáci za celý zápas nevytvořili kloudnou šanci? Komu se nedaří? No a komu se asi v tom jednom zápase nedařilo? Ano, i ti pomalejší pochopili, že to byl Prostějov, který se těsně před koncem sotva dobelhal k tomu jednomu gólu a i ten mu trochu usnadnil soupeř, který už v posledních sekundách moc nehrál. Jinak byli Jestřáby absolutně neškodní, neměli jedinou pořádnou gólovku a vypadali, jako by jim před zápasem někdo přistřihnul křídla, svázal pařáty k sobě a upiloval zobák. Muštukov si klidně mohl otevřít noviny a zapálit doutníček, protože často neměl co dělat v brance. 18 střel za zápas je na domácí tým zoufale málo a na Prostějov, který má jeden z nejlepších útoků v lize, už tuplem. No horko těžko budou letos Hanáci asi postupovat do playoff, stejně jako loni. Nejhorší ve statistice plus minus byl po zápase Petr Mrázek na minus 2 a u něho mi to je extra líto, protože jako jediný byl v celém zápase na prostějovské straně vidět, měl 5 střel na branku, byl schopný i blokovat střely, odebírat puky a jako jediný vypadal, že za zápasem chce celou dobu něco udělat. Ostatním se před silvestrovskou oslavou fakt moc hrát nechtělo. No a Petr Mrázek, místo aby byl odměněný za svou aktivitu gólem, tak místo toho při jeho pobytu na ledě 2 góly padly. No a na ledě byl i při odpískaném trestném střílení, takže má v podstatě vlastně minus 3. A to už nebude jen smůla, protože tahle lajna s Davidem Bartošem sice dává spousty gólů, ale taky jich prostě strašně moc dostane, pokud jsou tihle dva ex-nojemští forwardi na ledě. No na straně Boruby se zatím nemůže probrat ruský bohatýr Jurij Žolobov, od kterého si v Ostravě hodně slibovali. Dlouho trvalo, než se vůbec dostal do Česka přes všechny ty karanténní opatření. Odehrál zatím 6 zápasů, 3x v nich skončil v mínusu a celkem už je na minus 6. No a i v Prostějově byl na ledě u toho jediného inkasovaného gólu a ukazuje se, že něco jiného je sázet góly v impotentní Kadani, která byla v tu dobu poslední loni, a něco jiného je ofenzivně táhnout natřískanou Porubu, která cílí na postup. No a nyní už se můžeme konečně přesunout našemu dnešnímu hostovi, kterého nejlépe uvede tahle legendární hláška Vaška Titlbacha. Vojčík, hlaváč, backhand, go! Gol! Jsme mistři světa, jsme světoví šampioni, tak to doma odšpontujte a puste se do oslav téhle báječné české party. Pamatujete si vůbec, jak mistrovství světa dvakrát po sobě dávali na Nově? A jak to první z nich komentovala nejtragičtější dvojce v dějinách komentátorství Poulíček s Titlbachem? Ještě jednou názorně předvedu Vaškův výkon následovně. Nahodíme puk k Tagnatovi, ale ta přihrávka Petra Sýkory byla za červenou čarou, takže nedá se nic dělat, je to postavení, je to nedovolené přes všechny čáry, icing, takže puk jde před hniličku. To je přehled, co? No na druhý rok už si na Novu pozvali Roberta Zárubu, další turnaj v Německu 2001 už byl naštěstí zpátky v české televizi a doteď, jestli si všimnete, tak ve většině sestřihů a gólových hitparád a podobně z mistrovství světa právě záběry z mistrovství světa 99 a 2000 na české televizi úplně chybí, takže Nova si i ty svoje dvě tragická mistrovství pečlivě střeží a nechce ty záběry nikomu dát. A věřím, že dnes už by to Nova zvládal důstojněji. Dneska už tam ten hokej dělají mnohem lépe a přenosy z NHL jsou skvělý. Ale tehdy to byl hrozný bizár. No a kdykoliv si vzpomenu na Viktora Ujčíka, jako první se mi vybaví právě tahle hláška, kdy vítězný gól mistrovství světa 99 dává legendární lajna Ujčík, hlaváč, backhand! No Viktor Ujčík momentálně stále drží pár extraligových rekordů, třeba dal 8x gól v první minutě, dal 3 hat-triky v playoff, proměnil 4 trestná střílení v playoff a také 16 samostatných nájezdů v playoff. Celkem nasázel v české extralize skoro 400 branek a opravdu byl mašinou na góly. Momentálně působí jako hlavní trenér Dukly a je jistě jedním z hlavních důvodů, proč je jeho domovský tým na čele šance ligy. No a protože jsme tady vlastně čistokrevného trenéra ještě neměli, když nepočítám Jirku Vykoukala, kterému jsem pokládal spíše otázky ze sféry managementu, tak jsem Viktora pořádně vyspovídal právě co se týče té trenérské pozice a taky jsme poměrně detailně probrali jeho pracovní náplň jakožto šéfa extraligové disciplinární komise.
takže se dozvíte, jak, kdy, kde a proč situace posuzuje, které jsou na posuzování nejhorší a jestli jsou nějaké týmy víc ubrečené a častěji podávají návrhy na disciplinární komisi. No a samozřejmě jsme se dostali i k hráčské kariéře, dvěma titulům ve Finsku a hlavně tomu, jak odmítl už jednou navýšenou smlouvu z Montrealu, která mu ležela na stole a čekala na podpis, a místo toho šel hrát do Slávie, ze které byl pak stejně nakonec odejít. To zrovna každý říct nemůže, že by odmítl smlouvu s NHL, aby hrál českou nejvyšší soutěž. No ale Viktor to má u nás rád a kdo ví, jestli ho jednou neuvidíme třeba na lavičce nároďáku. A je to navíc frajer, který mu vůbec nevadilo, že si s ním smrkáč jako já bude tykat. A tykat si s takovou legendou a trojnásobným mistrem světa je pro mě opravdu velká čest. Takže dost keců, usaďte se a užijte si rozhovor s Viktorem Ujčíkem. Vítám všechny naše posluchače a příznivce Šance ligy u dalšího dílu podcastu První liga taky liga. Momentálně se nacházíme na Horáckém stadionu v Jihlavě. No a jako prvního hosta zde na Dukle jsme si nemohli pozvat nikoho jiného než trenéra místního A týmu a trojnásobného mistra světa, mistra Finska a také momentálně šéfa disciplinární komise Extraligy Viktora Ujčíka. Viktore, vítej v našem podcastu. Díky, ahoj. Nejdřív bych asi zůstal u tvojí aktuální pozice, tedy u toho trenérského řemesla. Byla pro tebe tahle cesta jedinou volbou po konci kariéry? Tak jedinou volbou. Člověk skončí, chce si chvilku odpočnout, tak se začne kolem sebe rozhlížet a začne hledat nějaké svoje další uplatnění, svoji seberealizaci. A tím, že já jsem hned vlastně naskočil díky Tomáši Kucharčíkovi do trénování malých kluků individuálního na Kobře, tak jsem zjistil, že mě to prostě nějakým způsobem baví a že by to mohla být další moje cesta hokejová, předávat nějaké zkušenosti, které jsem během celého svého hokejového života nabral. Takže když ses vracel v roce 2013 do Rukly, tak už bylo tak jasný předběžně, že bys tady potom mohl vypomáhat právě s trenéřinou? Nebylo. Nebylo. Já jsem sem šel hlavně hrát, chtěl jsem s Duklou udělat úspěch, postoupit do extraligy. Bohužel můj zdravotní stav to neumožňoval a já jsem se opravdu upínal jenom k tomu, že jdu do Dukly jako hráč a pomoc Dukle se dostat zpátky do extraligy, kam patří. No a nakonec si teda začal tady trénovat a bylo to u mládeže, že jo, nejdřív? Potom, co jsi trénoval na té Kobře? Jasně, já jsem vlastně skončil, řekl jsem, že potřebuji nějakou chvíli trošku si odpočinout. Ono člověk hlavně se musí s tím nějakým způsobem sám sobě srovnat. Na rovinu říkám, že jsem prostě zažíval zklamání z toho, že jsem prostě nedokázal uskutečnit to, s čím jsem sem vlastně šel do té hlavy. Takže bylo tam trošku ve mně takový prázdno v tu chvíli, ale jak říkám, jak jsem se hnedka zapojil do toho trénování nějakým způsobem jenom do těch individuálů a viděl jsem, že ty kluci na to velmi dobře reagují, ty malí, že jsou rádi, když jim prostě předám nějaké svoje názory, svoje informace, svoje zkušenosti, tak jsem z toho začal mít takový dobrý pocit a pak se vlastně ozval pan Šerban s tím, že juniorka tady je v nějakých problémech a jestli bych nechtěl jako asistent přičuchnout k tomu trenérskému řemeslu ještě blíž a bral jsem to, že třeba aspoň tímhle způsobem nějak můžu splatit ten svůj dluh určitý Dukle, s kterým jsem sem šel a byl jsem hrozně rád, že jsem se do toho mohl zapojit a musím říct, že mě to hnedka pohltilo. No, když říkáš asistent trenéra, to znamená, ty jsi byl u mládeže asistent, potom jsi byl i u Ačka asistent. Jak jsou, nebo jak bývají rozděleny ty kompetence trenérů? Co přesně má asistent jakoby za úkol, nebo to je opravdu ta spolupráce týmová a spíš jenom v tom, kdo má to hlavní slovo, nebo kdo pak nese odpovědnost? Každý to má nastavený nějak jinak. Nějak jinak to má třeba nastavený, měl nastavený třeba Petr Velk, nějak jinak to měl nastavený vlastně Svobič, který vlastně tu dobu, kdy já jsem sem přišel, tak byl u juniorky, brzy ho vlastně vystřídal Patrik Augusta, takže říkám, je to na každém hlavním trenérovi, co vlastně chce od těch svých asistentů, jak co vyžaduje a třeba u té juniorky, když jsem přišel, tak naprosto většinu si Petr Svoboda dělal sám, ale zase na druhou stranu, já jsem se to teprve učil, takže jsem koukal vlastně, jak se to dělá, co a jak, když přišel Patrik Augustu, tak hned mi dal jakoby takový trošku větší prostor, hlavně s útočníkama, abych řešil, co třeba přesilo výhry a takovýhle věci, takže zase
jsem byl daleko víc do toho zapojený. U Ačka jsem spíš jakoby sbíral jenom zkušenosti, díval jsem se, jak to prostě dělají trenéři. Petr si myslím měl nějakou svoji vizi, se kterou do toho vlastně šel, že vlastně on je ten, kdo je za to zodpovědný a spíš řešil tady ty věci se svým asistentem, který tam byl, vlastně Frantou Zemanem. Já jsem se snažil jenom prostě, když jsem měl nějaký postřeh, co se týče útočníků, i toho, jak vlastně se hrajou přes silový hry, můj názor na to do toho dávat. Nechával jsem to potom na něm, jestli to bude chtít využít nebo ne. Jsi jako trenér potom odskočil na jednu sezonu i do extraligy jako asistent. Jak vzpomínáš tady na to angažmá, nebo takhle i s tím rozdělením kompetencí, a tak to bylo taky podobný? Já si myslím, že každý angažmá, každá zkušenost je dobrá zkušenost. Člověk si z toho musí vzít nějaký ty pozitivní věci, které třeba potom dělá dál. Nikdo není dokonalej, nikdo prostě není neomylný, takže vždycky nějaký přešlap se stane, ale jako myslím si, že i jako hráč, i jako trenér, i jako jakýkoliv člověk je důležité se z toho poučit a potom už ty chyby neopakovat. To je asi to nejdůležitější. Já jsem tam byl s Patrikem Augustou, takže pro mě vlastně to žádná jiná změna nebyla. Dostali jsme se nejen do velkého hokeje, do extraligy. Vytáhl si nás tam vlastně tenkrát pan Bukač. My jsme přišli k týmu, který byl nějakým způsobem postavený, poskládaný a snažili jsme se odvádět co nejlepší práci. Samozřejmě je to o zkušenostech, prostě něco jiného je trénovat juniorku v Jihlavě, něco jiného extraligový tým, ale jsem za to hrozně rád, hrozně vděčný, že jsme tu šanci dostali, že nebyla úspěšná jedna věc, ale říkám, myslím si, že nás to zase posunulo dál a jak je vidět, třeba Patrik si z toho nějakým způsobem zase vzal po naučení, pak dostal další šanci v Liberci a vlastně za loňský rok byl vyhlášený nejlepší trenér v extralize, takže jsem hrozně rád, že jsem s ním mohl pracovat. Je to člověk, který prostě žije hokejem. Ten hokej opravdu snídá, obědvá i večeří a jsem hrozně rád, že zrovna on tady to ocení dostal, protože si to podle mého názoru zaslouží a naprosto právem. A potom po ty, říkáš sám, že to angažmá nebylo úplně vydařený v Boleslavi, pak pro tebe nebyly žádný jiný nabídky zůstat v extralize, nebo si sám chtěl se vrátit na Duklu? Já když vlastně jsem se to dozvěděl, že vlastně v Boleslavi nebudu pokračovat, protože jsem měl ještě vlastně smlouvu na rok, tak bylo už nějaký květen, tuším, že byl, nebo kdy, a to většinou ty týmy už mají nějaký realizační týmy hotový, ale já jsem v tu dobu byl oslovený vlastně z Jihlavy. Byl jsem oslovený z Jihlavy, co se týče mládeže, jestli bych nějakým způsobem si tu mládež jakoby nevzal pod sebe tady, že bych dělal šéf trenéra a vrátil se vlastně k juniorce třeba a dali jsme tomu nějakou tvář vlastně tady tý výchově tý mládeže a dal jsem do toho třeba nějaký ty svoje myšlenky, co si představuji, jak by to mělo fungovat a mě to oslovilo natolik, že vlastně v tu dobu jsem měl ještě nabídku ze Slávie, z A týmu. Ještě moje partnerka v tu dobu byla těhotná, my jsme chtěli být v Jihlavě a já jsem si myslel v tu chvíli, že prostě se vrátím zpátky do prostředí, který znám, odkud jsem odešel a že bychom tady mohli zase se třeba nějakým způsobem posunout dál. Na té pozici šéf trenéra celý mládeže, co všechno byly tvoje úkoly a kompetence? Tak co všechno byly moje úkoly, snažil jsem se vlastně po sportovní stránce dát tomu nějakou tvář. Chtěli jsme hrát prostě moderní hokej, útočný. Vlastně řešil jsem věci, co se týče náplně tréninku s trenérama, trenérského obsazení třeba na tréninkách. Snažil jsem se co nejvíc chodit na tréninky s různýma kategoriema, mluvit s trenérama, říkat svoje připomínky a prostě snažit se hlavně o to, aby ty kluky, co to tady trénují, aby to bavilo, i trošku držet nad nimi ochranou ruku, protože samozřejmě všichni rodiče nemůžou být vždycky spokojení a já si myslím, že nejhorší je, když prostě ten rodič se obrátí na někoho, co je nad těma trenérama v tom vedení a ten ty trenéry nepodrží, jo, protože máme tady, myslím si, že velmi kvalitní trenéry, který vědějí, co dělají, dělají to dobře, dělají to tak, aby prostě co nejvíc ty kluci rostli hokejově, ale nemůžou se zavděčit všem a pak musí být někdo, kdo prostě s těm rodičům to vysvětlí a musí být těm rodičům jasný, že když si budou stěžovat na trenéra z nějakého důvodu je pro ně důležitýho vzhledem jenom k jejich potomkovi, ale ne koncepčně k klubu, takže narazí a že tam prostě neuspějou.
Když se vrátíme zpátky k tomu, k té trenéřině u Ačka, co všechno musí člověk jakoby legislativně splnit, aby se mohl stát u nás trenérem třeba A týmu v Šancelize? Tak hlavně musí mít licenci A, nebo být aspoň studující licence A, ale to už to je to samé je vlastně u mládeže, když máme akademie, když chci trénovat prostě extraligu dorostu a extraligu akademií těch juniorských, tak prostě ta A licence je naprostou podmínkou a nezbytností. Mám na to svůj názor, myslím si, že je to dobrý z toho hlediska, že když studuju vlastně tu A licenci, tak získám nějaký všeobecný přehled, přehled v tom, jak prostě funguje vůbec tělo lidský, jak nepřetrénovat kluky, jak se prostě rozvíjí třeba rychlost, vytrvalost, obratnost, takovýhle věci, což je za mě hrozně důležitý, ale ještě to pořád není vlastně nějaká záruka toho, že budu dobrý trenér a že budu dobrý coach. Takže vzdělání určitě ano, ale nemyslím si, že třeba ve všude ve světě je potřeba, aby ty hlavní trenéři třeba měli licenci A, protože stačí mít šikovnýho asistenta, který tady ty věci zná. Já tomu jako hlavní trenér budu dávat třeba tvář a tady ty věci okolo dokáže zvládnout asistent. No a co všechno obnáší zisk té nejvyšší licence toho Ačka? Co všechno musíte absolvovat? Ježišmarja, to už je nadlouho. Ne, tak hlavně musí mít plně licenci B, že jo? To, což jsou vlastně nějaké vlastně školení, které jsou zakončené taky zkouškama. A potom je to vlastně dvouletý studium vlastně na fakultě tělesné výchovy Univerzity Karlovy, kde vlastně jsme, myslím, že to bylo každý měsíc, jezdili na 2-3 dny na přednášky, co se týče fyziologie, anatomie. Bylo to hrozně moc. A musím říct, že když tomu člověk dělá normální job, ještě trenérský, tak je to opravdu zabíračka. A byl jsem hrozně rád, že na konci jsem vlastně tady tohle to dokázal dotáhnout do úspěšného konce a mám vlastně tu licenci, která mě umožňuje vlastně trénovat u nás v republice všechno to, co si představuji, nebo koho bych trénovat chtěl. Ale samozřejmě je to podmíněné tím, že člověk ještě potom musí chodit na další přednášky, ještě se dovzdělávat, vždycky tam vlastně nějaká potřeba splnit nějaký body podle počtu bodů, aby mu to prodlužovali tu licenci. Takže i potom, co tu licenci poprvé získáš, tak pořád musíš chodit na nějaký semináře přesně a tak, pořád do sebe. Přesně tak. Nejhorší teda je to, že třeba už během toho studia člověk chodí na spoustu seminářů. Byl jsem si ještě třeba na nějaký semináře sám, jsem se přihlásil ohledně, mě hrozně zajímá třeba i suchá příprava samozřejmě, core, což je teďka hrozně moderní, což je vlastně střed těla, jak nejlíp posílit takovýhle. Za to jsem získával spoustu bodů a v momentě, jak jsem získal licenci já, tak mi smazali všechny body a musím je sbírat znova. Takže, ale říkám, já s tím problém nemám. Když mám čas a jsou ty semináře zajímavý, jako jsou třeba ty mosty, co se pořádá olympijský, myslím, výbor a takový, tak tam člověk narazí i na trenéry třeba z NHL, jak třeba hlavní asistenty anebo i skills coache. A je to hrozně zajímavý a vždycky si z toho přinesu něco zajímavého zase do té své práce. Zase nějak mě to posune dál. Byl jsi třeba i v zahraničí na nějaký trenérský stáži nebo něčem takovým? V zahraničí jsem nebyl. Za svůj život si poznal samozřejmě za kariéru spoustu trenérů. Dá se označit třeba nějaký, pod kterým si hrál, ze kterého třeba teď v tom svým řemesle nebo v té své pozici teď nejvíc čerpáš, ze kterého jsi nejvíc vzal, nebo spíš to je taková mozaika všech možných? Já si myslím, že samozřejmě trénoval jsem, jako nebo takhle trénovali mě skvělí trenéři, ale vždycky si člověk veme z každého něco. Jo? Já jsem třeba hrozně vděčný panu Holíkovi Jardovi vlastně za to, že mě dal tu šanci, že mě vlastně nějakým způsobem mě tady objevil v hlavě, přemluvil mě a jdu vlastně na vojnu. Já jsem chtěl jít vlastně po škole na vejšku, na pajdák do Brna, kde už jsem byl domluvený na v té době jakoby šance ligu v Brně hrát, ale tenkrát si tady se mnou promluvil, nějak mi nasínil, jak by se to mohl dál vyvíjet a vlastně šel jsem do tábora na vojnu, pak si mě hnedka další rok stál jsem do Ačka a už jako ta kariéra začala mít nějaké ustoupající tendenci. Já jsem vlastně nikdy nebyl v žádném výběru
reprezentačním až poprvé ve 20. a to jenom díky tomu vlastně, že jsem se ukázal jak v tom táboře v té první lize a potom vlastně v té nejvyšší lize tady po Duklo, jako v Dukle, takže nikdy jsem neměl nějaký přehnaný sny, ambice, jako bylo NHL nebo něco, šel jsem tak jako by krok po kroku a mám svůj názor na hokej, vždycky jsem se snažil okoukat od těch trenérů, koukat jim pod prsty nějakým způsobem, jak motivují hráče, jak je rozvíjejí, jak s nima pracují, jak s nima jednají, ale nějaký svůj názor mám, jak bych chtěl se já vyvíjet trenérsky, ale určitě takový ty dobrý věci, které se mi líbily, tak jsem si z těch z různých trenérů, pod kterýma jsem hrál, tak jsem si z nich jakoby vzal a pamatuju si je. No a byly naopak nějaký špatné věci, kdekoliv ve týkáři, kde opravdu trenér tě něčím potopil, nebo se ti nelíbilo prostě jeho jednání, nebo tak něco? Byly, já prostě taky jsem hrál pod trenérama, s kterýma jsem třeba nenašel společnou řeč, ale jak říkám, člověk se nemůže zavděčit všem, já tomu rozumím. Teď, když už jsem na té druhé straně barikády, tak je mi jasný, že je hrozně těžký se zavděčit všem, protože vždycky někdo bude mít ten pocit, že je třeba nedoceněný, méně, jako že prostě dokáže ten trenér využít ten jeho potenciál, ale tak to je, bylo a bude. A já si myslím, že i ty negativní věci, které se třeba dělí mě ze strany těch trenérů, tak to je to samé, že já zase nechci vlastně opakovat, jakoby si myslím, z mého pohledu ty chyby, které dělali oni. Říkal jsi, že tě zajímá i hodně letní příprava a silová. Jak na tom ty seš teďka s kondicí? A tak v rámci možností se snažím udržovat. Samozřejmě toho času není tolik, protože kromě samozřejmě A týmu se snažím i nějakým způsobem dál pokračovat v té práci u mládeže. Do toho mám dvouletou dceru, pořídil jsem si, vlastně teď mám půlročního psa, takže se snažím to nějak rozštěpit mezi všechny tyhle sty, ale samozřejmě nejvíc času se snažím dávat vlastně hokej společně s rodinou a z toho už jasně vyplývá, že na mě už toho času tolik nezbývá, ale když je možnost tak jednou, dvakrát za týden, když je zima, tak se snažím vzít na sebe výstroj a jít si zahrát. Takže si chodíte někam ťuknout na nějaký ty, nebo není to jenom v rámci tréninku? Ne. Každý pondělí vlastně tady v Jihlavě, my tomu říkáme CSKA, tak je vlastně bývalí hráči Dukly, kteří vlastně tady máme led, tak s nima se snažím chodit pravidelně, když nemáme zrovna pondělní zápas a nehrajeme ho venku teda, a pak ještě aspoň jednou v týdnu se snažím někde si jít zahrát. Když se ještě vrátím zpátky k tomu trénování Ačka, tak ty si vlastně k týmu přišel loni za rozjetý sezóny, kdy jsi nahrazoval Petra Vlka. Jak velký to v tu chvíli bylo pro tebe překvapení, nebo bylo to fakt ze dne na den, nebo už byly nějaký náznaky? Bylo to ze dne na den. Opravdu to bylo ze dne na den. My jsme tady prostě nějakým způsobem rozeběhli juniorku, protože to nebyla vlastně sestupová sezóna, tak myslím si, že pro ty kluky to taky není špatný, samozřejmě vždycky není jako takový to, co se říká motivace, není o co hrát, ale zase, když ty kluky chci dobře připravit a vím, že až tak nelpí na výsledcích, protože ten tým vlastně spadnout jakoby nemůže, tak o to víc zase jim můžu dát v úzovkách pokouřit v tom tréninku a nemusím brát ohled na to, jestli se hraje, nehraje. Měli jsme nějaký zaběhlý režim a viděli jsme, že ty kluci se nějakým způsobem posouvají dál, ale pak nám začalo tady trošku hořet dorost a tam se sestupovalo, tak jsme vlastně přešli k dorostu, ale bylo to na hrozně krátkou dobu, protože najednou zavolal mi pan Ščerbán a řekl, že Petr Vlk skončil u Ačka a jestli bych do toho šel, no tak vzal jsem si pár hodin na rozmyšlenou, protože jsem to potřeboval probrat s vedením mládeže, jestli nás uvolnějí, protože jsem vlastně nechtěl odcházet od nedodělané práce. Dokázali jsme nějakým způsobem to nahradit vlastně nás u toho dorostu a tím pádem vlastně nic se stalo v cestě tomu kejvnout a jít do toho. Dá se vůbec jakoby z tvojí pozice, když ty tam přijdeš jako novej kouč, vůbec s tím týmem nebo jakoby něco změnit, nebo spíš jde jenom fakt o ten impuls a o nějakou tu motivaci spíš psychickou? Tak já myslím, že to je od každého něco. Určitě jde o nějaký impuls, o nějaký signál pro tým, že něco není v pořádku. Vždycky je jednodušší mít trenéra než 10 hráčů a zároveň tam prostě vníst něco nového, co třeba dle třeba názoru mého tomu týmu chybělo, třeba větší agresivitu,
trošku změnit styl, tréninky, ono to je prostě, jak jsme se bavili, no. Je to signál pro ten tým, že prostě něco není v pořádku a hlavně se trošku změní nějaký zavedený pořádky. Ty kluci musí být víc ve střehu, protože si musí zase, hrajou si o to, aby ten trenér na ně měl nějaký názor, aby je prostě dal do sestavy, takže je to souběh více jakoby okolností. A myslím, že se tobě nebo vám, tomu tvému týmu to podařilo, protože si myslím, že na konci sezóny jste chytli dobrou formu. Ono to není úplně jednoduchý, protože my jsme třeba přišli se stylem a způsobem hokeje, vlastně agresivního, kde hrozně záleží na nějaký fyzický kondici a všem. A my, když jsme s tím začali, tak je to prostě něco novýho. Ty kluci nebyli schopni prostě vydržet třeba celých 60 minut hrát takhle agresivně, jak jsme si mi představovali. A potom tam samozřejmě vznikaly nějaké mezery a dostali jsme třeba nějaké góly. Měli jsme i trošku smůlu v některých zápasech, stačilo prostě uhrát o jeden, o dva body víc a byli jsme v té lepší skupině, bohužel se to nepovedlo. Pak asi nejdůležitější bylo přesvědčit je, že to je správná cesta pokračovat v tom, že ta sezóna ještě nekončí a že když samozřejmě odehrajeme tu část sezóny i proti slabším soupeřům, ne tolik atraktivním jak pro nás, tak pro lidi, ale dokážeme se s tím vyrovnat, dokážeme se dál posunout, takže ten závěr sezóny ještě může být úplně o něčem jiným a daleko radostnější, ale bohužel vlastně po dvou zápasech vlastně před kola playoff nám to ukončil covid, takže prostě ta sezóna vyzněla tak nějak neslaně nemastně. No a po konci té minulé sezóny bylo jasný, že budeš pokračovat jako hlavní kouč? Tak my už jsme se vlastně během té sezóny nějak domluvili na pokračování té smlouvy do další sezóny a byl jsem rád, protože říkám, nerad odcházím od započaté práce. Viděl jsem, že ten tým prostě ty naše nové věci vzal, že chviličku bude trvat, než to vezme za svý, než to prostě vejde do krve, jak se říká, aby o tom nemuseli ty kluci přemýšlet, ale aby už to dělali naprosto instinktivně a že můžeme i s tím týmem potom v další sezóně udělat třeba už daleko lepší výsledek. Jaký jsou tvoje trenerské ambice do budoucna, do nějakých pár let, nebo soustředíš se opravdu teďka jenom na ten daný moment, nebo... Já žiju danou chvíli, prostě nikdy si nemaluju nějaký vzdušný zámky, co bych chtěl nebo jak bych chtěl. Vždycky chci pracovat na 100%, chci tomu dávat co nejvíc a jak se to bude vyvíjet, to se potom uvidí. Samozřejmě to, že tomu člověk dává 100%, ještě nezaručuje to, že to bude úspěšný. Musí dokázat přesvědčit lidi okolo sebe, aby tomu uvěřili a ono vždycky, když člověk něčemu věří, tak ten úspěch nebo i ten výsledek je potom daleko lepší. Dokážeš říct, jestli, protože pracuješ jak s mládeží, nebo jsi pracoval i s Ačkem a se seniorama, co tě víc baví? Každý je samozřejmě něco jiného, trošku jiný přístup samozřejmě k dětem a k chlapům. Já jsem samozřejmě, když jsem jakoby tady byl v Jihlavě už a začal trénovat, tak jsem byl u juniorky a u dorostu. Já si myslím, že dorost, juniorka a chlapy už je na hodně podobné vlně. Jo, do té doby je to samozřejmě trošku něčím jiným, ale už v tom dorostu se musí učit návyky, které potom samozřejmě dorozvíjí ještě v juniorském věku a aby zvládli ten přechod mezi chlapy, takže už je to hodně podobný a tím pádem si myslím, že ta práce je opravdu skoro stejná už. Já bych se rád dostal k tvý, nebo k jedný z tvých dalších funkcí, což je disciplinárka. Protože to si myslím, že bude lidi i mě to dost zajímá. Když ta nabídka přišla, musel se trošku rozmýšlet, jestli to vůbec vzít nebo ne? A tak já jsem vlastně k té disciplinárce přičichl hnedka po skončení aktivní kariéry, protože jsem byl vlastně jeden z pěti lidí, kteří už pomáhali panu Holímu se rozhodovat při řešení tady těch disciplinárních prohřešků. Takže jsem věděl, o čem to je a pak, když přišla nějakým způsobem ta nabídka dělat šéfa ty extraligové disciplinárky, tak už jsem věděl, o čem to je a jenom jsem se zeptal samozřejmě tady v Jihlavě, protože v té době jsem byl u mládeže, jestli s tím nemá nějaký problém, nikdo s tím problém neměl, tak jsem do toho šel. Jak to je časově náročný, nebo jak je to spíš nárazový, nebo se musíte pravidelně účastnit, co já vím, nějakých sezení nebo tak? Ne, tady vlastně dnešní doba je taková, že se to dá všechno řešit po e-mailech, obtelefonovat.
když vlastně to není nic zásadnějšího a není potřeba se sejít přímo vlastně v sídle Svazu ledního hokeje v Praze. A záleží to na tom, kolik je těch problémů během té sezony. Jo, jsou kola, které prostě proběhnou a nemusím řešit vůbec nic. A pak je třeba kolo, kde se toho sejde víc a je potřeba se k tomu hnedka nějakým způsobem postavit. Ač je to, říkám, automaticky posuzujeme tresty ve hře, pětiminutové tresty, takže to mi přijde automaticky do mailu, a nebo se čeká potom do druhého dne, jestli třeba některý z klubu nevznese nějaký požadavek na řešení disciplinárního prohřešku a pak reagujeme taky, se snažíme co nejrychleji. Takže v podstatě se to dá dělat z domova? Dá se to dělat z domova, já to taky ve většině případů z domova dělám, jenom když vlastně dojde k odvolání toho hráče nebo klubu proti vlastně trestu, tak potom, když už se scházíme celá disciplinární komise, vlastně, která má 5 členů, tak potom se musíme sejít v Praze a pozveme si vlastně i ten tým, který třeba má s tím nějaký problém a řešíme to potom na místě. A stává se to často, že se pak ty kluby nebo ten postižený takhle odvolá a musí to řešit ještě dodatečně? Nevím, jestli tím, že třeba s tím ty kluby souhlasejí, nebo třeba se jim do toho nechce jít, nebo ty hráči, ale naštěstí toho těch případů moc není. Měl bych rád ještě podotknul, možná to někteří lidi nevědí, že Extraliga má svoji extra disciplináku, který ty přesedáš, ano. A Šance liga a další soutěže mají zase svoji disciplinární komisi svazovou, takže nemůže tam dojít k ničemu, že bys ovlivňoval jakoby ligu, v který působíš jako trenér. Tak já si myslím, že to třeba opravdu spoustu lidí neví, že, a jsem rád, že jsi to tady řekl, protože je jasný, že asi nikdo ani na svazu by si netroufal prostě mě jakoby jmenovat šéfem disciplinárky, když by to bylo jako možné nějakým způsobem ovlivňovat ve prospěch třeba týmu, ve kterým já teďka působím, a je to prostě úplně vlastně odizolovaný a já opravdu řeším jenom to, co vidím a nespekuluju o tom, jestli je to pro mě nebo pro náš klub nějak výhodný. Zkus přiblížit, jak ten proces probíhá. Tobě přijde do mailu nějaký požadavek, někde dostane trest ve hře nebo tu pětku a tobě přijde požadavek, že to musíš přezkoumat a ty se na to podíváš na videu a pak to nějak posoudíš. Vlastně tohle to všechno, jakoby skvělý servis díky Tondovi Vancovi, který vlastně na svazu tady to všechno připraví. Potom mi to pošle do mailu, kde už jsou sestříhaný pokud možno různý záběry z různých kamer, čím víc jich je, tím je to pro mě jednodušší, protože, jak říkám, z některého úhlu ten zákrok vypadá úplně jinak než z druhého. Mně tady to přijde, já se na to v klidu doma podívám se na to prvně v té reální rychlosti několikrát, potom si to můžu zpomalit, samozřejmě dívám se, pozoruju, jestli ten trestaný hráč, prostě jestli to byl úmysl nebo nebyl úmysl. Je to samozřejmě posouzení i toho, jaká tam je rychlost, jestli to je z úhlu, kdy ho ten protihráč mohl vidět nebo nevidět. Jo, takže ono tam těch aspektů je několik a jak říkám, já se vůbec nedivím těm rozhodčím, že prostě na tom place rozhodnou nějak, oni na to mají prostě mžik. Já si to můžu, říkám, posoudit z několika záběrů, z různých rychlostí, a pak vlastně na základě toho se rozhodnu, jestli to opravdu potřebuje další potrestání, ten zákrok, a v případě, do jaký to spadá sekce, jestli do sekce třeba 1-4 zápasy nebo 5 a víc. A na základě toho potom vlastně po poradě ještě mám Tondu Řezníčka, a vlastně, který je další, který mi, s ním můžu konzultovat tady ty věci, a pak vlastně Vláďu Šindlera, šéfa rozhodčích, aby zase on dal i ten pohled svůj. Každý si k tomu něco řekneme a já nakonec rozhodnu o tom vlastně, jaký rozsudek se vynese. Takže ty máš potom na konci to hlavní slovo a ten verdikt. Ano. Samozřejmě to posuzování je do určitý míry pořád subjektivní. Někomu to třeba může přijít tak, někomu onak. Byl nějaký zákrok, který věděl, že je sporný, ty jsi věděl, že to nějak rozhodneš a už tu chvíli, když jsi vynes to rozhodnutí, tak jsi věděl, že se to bude propírat a že s tím půlka lidí nebude souhlasit. Já myslím, že to je každý rozhodnutí, který prostě udělám. Úplně žasnu nad tím, jak diametrálně jakoby odlišný názor má na to poškozená strana, která vlastně třeba, který
strany, která vlastně ten její hráč utrpěl, třeba ten náraz, a pak ta strana, který hráč to vlastně udělal. Jo, že prostě to je, to já vždycky říkám, a i se jí ptám na rovinu, opravdu jsme se dívali na stejný zákrok, protože ty se dušujou, že to vůbec nic nebylo. To, jak za tohle to přece nic nemůže být žádný trest. A zase ty vlastně, kterým toho hráče třeba vyřadil tady tenhle ten náraz, říkají, teď to bylo normálně na prokurátora, to je prostě na zastavení činnosti a takový, ale o tohle já se všechno odprošťuju. Já říkám, já posuzuju prostě z mýho pohledu, jak to vidím já, jestli ten hráč opravdu chtěl zasáhnout puk a potom teprve toho proti hráče, nebo jestli tam šel jenom s cílem prostě mu naložit a udělal to tak nešikovně, že ho prostě zasáhne do hlavy. Je tam hodně aspektů, ale říkám, od tohle všeho já se musím oprostit a vynesu nějaký rozhodnutí, za kterým si potom stojím. Jsou nějaký týmy, protože jsi říkal, že ty zákroky, které se neposuzují automaticky, tak týmy potom dávají podněty. Jsou nějaký týmy, které to dávají každý kolo něco a zase některý, který moc nedávají? Nebo... Ne. Myslím si, že úplně takhle to není, že by byly nějaký jakoby v vozovkách uplakánci a ty, kteří to neřešejí. Myslím si, že to je opravdu podle toho, jak to cítějí. Jestliže se jim to nelíbí, jakože ten zákrok, že prostě nebyl v tom zápase potrestaný dostatečně, tak to potom vlastně pošlou, ale není to, že by jeden tým vyčníval z řady nebo několik, je to prostě tak, jak to prostě přijde v tom zápase. Mohl by tuhle pozici vůbec vykonávat někdo, kdo třeba nikdy nehrál hokej, protože ty samozřejmě na to máš i ten hráčský pohled, že to představíš prostě na ledě přímo, to asi není úplně myslitelný. A tak myslitelný je asi všechno, ale určitě by to měl hrozně těžký. A myslím si, že tím, že člověk to hrál, že má nějaké zkušenosti, ví, jak se dá jít do souboje, když chci hrát puk, ví, jak se dá jít do souboje, když chci tomu soupeři naložit, tak mám to potom jednodušší. Ale jak říkám, ono někdy, prostě hokej je tvrdá hra, je to kontaktní hra, na to někteří hráči se mi zdá poslední dobou zapomínají a proto třeba dochází i k těm úrazům. A myslím si, že prostě můžu jít do toho souboje s tím nejlepším úmyslem, někomu jenom třeba prostě do něj dohrát ho tvrdě, ale v momentě, kdy já ho zasáhnu prostě do oblasti hlavy a krku a způsobím mu zranění, tak zase bych měl mít v úzovkách ty koule přijmout to, že za to dostanu nějaký trest. Takže občas pak ty hráči ty koule nemají a protestují. Přesně tak. Hodně se i, nebo bych řekl, že v posledních letech se dost řeší i kromě faulu i filmování. Co je lepší na posuzování? Protože ani to simulování, někdy je to jasný, někdy je to takový, že se to úplně poznat nedá. Co jakoby, dá se říct, co je jednodušší na posouzení? Jestli ten likvidační faul anebo filmování? No, já myslím, že to je jakoby pade na pade tohle, protože ono opravdu jsou kluci šikovní, kteří to dokážou přihrát, takže to třeba, já jak říkám, nikdo není nomilný, ani já i když mi pomáhají i ty lidi okolo, kteří tomu hokej rozumějí, tak si nejsem někdy 100% jistý, že to by nahraný třeba bylo. Mám svoje pochybnosti, ale já říkám, já musím být schopný to tomu hráči dokázat, když se odvolá, abych pak jako mu řekl, bylo to tam, bylo to takhle a takhle a je to můj názor a zatím si stojím. A když to nejsem schopný dokázat, tak s tím prostě presumci neviny a řeknu, dobrý, tak jestli to udělal tak šikovně, že i mě oblafl, tak ať mu to projde, ale ono, jak se říká, ono, jak se tak sedlo, chodí se žbánem pro vodu, až se ucho utrne, takže si myslím, že když ten hráč to zkusí znovu a znovu, tak vždycky nebude také dokonalý a nakonec se na to přijde. Ale jak říkám, nemám rád ani jeden z těch prohřešků, ale vždycky si myslím, že daleko horší je prostě nějaký ten likvidační zákrok, než nějaký při filmování. Tak samozřejmě, protože tam jsou nějaké důsledky. Jsou zdravotní prostě následky a jak se ukazuje, tak ty otřesy mozku opravdu můžou mít i do budoucího života negativní dopady, takže se snažíme to trestat hodně přísně. No ale na tu férovost já bych prostě mnohem přísněji trestal i to filmování. Mně se to strašně nelíbí a právě jsou hráči a i některé situace, kde to je opravdu jasný, a ten hráč stejně řekne, že to nebylo, že si není ničeho vědomý. Jako, ne. Jo, ale pak zase říkám, mně musí přijít nějaký podnět. Já se samozřejmě rád dívám na zápasy extraligy, ale nemůžu sledovat všechny. A jestliže jakoby nepřijde mi nic na stůl a tomu soupeři to nevadí, tak mu to prostě projde.
A je to tak, že ty, kdybys chtěl a kdyby zrovna z nějakým zápase něco viděl, tak si můžeš něco vybrat, co ti přišlo podezřelý a posoudit si to sám? Samozřejmě. Jo, já prostě, kdybych něco viděl, co se mi nelíbí, tak okamžitě si třeba vyžádám další materiály k tomu a na základě toho vlastně to můžu rozhodnout. Zase ale na druhou stranu si myslím, že by nebylo fér, kdybych do toho zasahoval nějak často a musím i říct, že se mi do toho moc nechce, protože říkám, jestli, že to nevadí tomu klubu, který je vlastně jakoby postižený, protože díval jsem se na nějaký hokeje v sezóně a říkal jsem si, tak tohle to asi budu mít druhé na stole a nebylo to tam, takže si to nevadí jim, tak proč já bych se do toho měl montovat. Ale pořád musíš být ve střehu prostě, kdyby... Přesně tak. Něco. No je to, myslím, trošku nevděčná pozice, kor jako u nás tady v Česku. Vždycky, tak to řeknu, u 50% lidí jsem za úplnýho debila a 50% si řekne, že to bylo třeba rozhodnutý dobře, takže určitě to není nic, co bych si přál nějakým způsobem, ale já proto ani nesleduju moc ty sociální sítě. Prostě já jsem se rozhodl nějakým způsobem, jsem došel k závěru a stojím si za tím. A ty jsi během kariéry měl nějaký takovýhle incident, co se řešilo s disciplinárkou, nějaký distanc nebo něco? Aby ti to pak někdo nepřehazoval? No já jsem měl, myslím si, že jsem měl jenom jeden, kdy vlastně ve Vítkovicích jsme hráli finále proti Třinci a odstrčil jsem protihráče vlastně plexisklem. Bylo to vyhodnocený posledně jako úder hlavou a dostal jsem zápas stop, ale to bylo myslím jediný. No tak během finále to zase byla celkem ztráta pro ten tvůj tým. Byla, ale já jsem v tu chvíli nebyl úplně přesvědčený, že to byl úder hlavou, prostě my jsme byli proti sobě jenom, ale takhle se to nějakým způsobem vyhodnotilo, jenom trošku bylo divný, že to bylo nějak na konci třetiny, kdy mi bylo oznámeno, že dostanu 2+10 a když jsme přišli do třetí třetiny vlastně, tak už mi najednou řekli, že se to změnilo a že mám 5+ do konce, takže to bylo zvláštní, ale prostě tak to bylo. Jsme teďka nahrál na další jako tady sekci, že s Vítkovicema jste byli dvakrát ve finále, že jo, jako hráč, ale ten český titul z extraligy, když máš jiný úspěch, ti chybí. Cení se toho pořád hráči prostě toho českého titulu i tvýho formátu, který má zlata z mistrovství světa a já nevím, z Finska a tak? Je to pořád cená trofej? Za mě každopádně, protože já naštěstí jsem měl aspoň tu možnost si užít dvakrát titul ve Finsku. A je to prostě něco, vlastně o co se snaží člověk celou sezonu. Celou sezonu už to začíná tou letní přípravou, která nikomu nechutná, pak i tou přípravou na ledě v létě, která je ještě horší snad než ta letní, protože tam se trénuje na ostro, jak na suchu, tak na ledě. Vede k tomu spousta dřiny, spousta práce. Je to samozřejmě i o štěstí v té sezóně, jestli mám zraněný hráče, nemám, jak se to vyvíjí ta sezóna, jestli jsem úspěšný nebo ne. A je hrozně super, díky tomu Finsku to mám vyzkoušený, na konci stát s tím pohárem nad hlavou a je to takový ten pocit zadosti učinění, že to všechno stálo za to, že to mělo smysl, když člověk vidí ty svoje fanoušky, který vlastně jsou hrozně důležitý pro ten náš sport, který za tím týmem stojí v dobách jakoby špatných i samozřejmě potom v těch dobrých, tak je to pecka, když vidí, jakou z toho ty lidi mají radost, taková ta společná radost, to si člověk musí prostě zažít. A když se to podaří, tak je to bomba, no. Bohužel jsem to nezažil v Čechách. V tomhle ohledu, jakoby ten ligový titul je mnohdy cennější než potom to mistrovství světa, ne? Kde záleží, kdo má zrovna formu 14 dní, že tady musíš opravdu makat celou sezónu a zasloužit si to. A samozřejmě. Samozřejmě, to je prostě práce z celý sezóny a mít tu formu ve správný čas a dokázat vlastně překonat všechny tady ty potíže, problémy během té sezóny. To mistrovství světa je o formě 14 dnů, ale tam je zase o to hezčí potom, že z toho má radost celá republika, nejenom to město, kde se ten titul vyhraje. Ty, jelikož se teďka věnuješ té kondiční přípravy a podobně, jako trenér, jak je těžký načasovat právě správně tu formu na těch 14 nejdůležitějších dní. Když třeba už, já nevím, během sezóny máš náznaky, že na to mistrovství pojedeš, máš formu, máš dobrou sezónu, takže už se třeba na to můžeš jak připravovat? Nebo spíš v té sezóně fakt je priorita ten klub a pak to z toho vzejde ta forma? Můžu to říct jenom ze svého pohledu, jakoby úhlu, je samozřejmě priorita ten klub. Priorita ten klub, protože člověk vůbec neřeší jako v pozice hráče, jestli pojede na mistrovství, se tam nepojede, prostě chce odehrát co nejlepší sezónu.
A když ji bude hraje dobře a bude prospěšný pro klub, tak si to i ten trenér národního týmu všimne, že by se mu třeba mohl takovýhle ty hráče hodit. Samozřejmě pro hráče, který vypadne dřív, to načasování ty formy je snažší, protože má delší možnost z nějaký společné přípravy vlastně v těch kempech před mistrovství světa. Může se pověnovat prostě té fyzické kondici a všemu, protože má ještě dost času před tím mistrovství a tam ten trenér přesně ví, jak to je daleko od toho, tak ví, kdy těm hráčům ještě může nakládat a pak když už se to ubírá, kdy vlastně to přechází do té intenzity spíš, kdežto ty kluci, co dohrajou vlastně, co hrajou až to finále, dohrajou, tak ty jedou až do konce na doraz, tak ty zase potřebujou trošku něco jiného, trošku spíš spočnou ze začátku a pak se do toho obout. Ale tím, že prostě, jak říkám, když člověk něco vyhraje nebo je úspěšný, tak i líp regeneruje, prostě je taková pohoda a ani ty nohy tolik nebolej. Když jsme u mistrovství světa, tak ty samozřejmě zbyl u těch největších úspěchů českého nároďáku, máš 3 zlata. Dá se říct, který z těch titulů je úplně největší, nebo to je na stejný úrovni? Já bych řekl, že to je úplně na stejný úrovni. Jo, ten první byl hrozně nečekaný, první mistrovství světa a hnedka titul. Samozřejmě z pohledu mýho jako hráče asi nejúspěšnější bylo vlastně mistrovství světa 2001, co se týče i gólu, co jsem třeba dal, i jakoby mého přínosu pro ten tým, ale je to prostě vítězství týmu a řekl bych, že já to stavím do stejné roviny všechny 3 výhry. Ty jsi býval vždycky spíš takovej střelec rizí právě na tomhle mistrovství, co zmínil, jsi patřil k nejlepším střelcům celého turnaje, nejenom jako v rámci našeho týmu. Ale k tomu taky potřebuješ samozřejmě dobrýho centra, co ti to bude nalévat do prázdný. Na jakýho, i v rámci nároďáku, i třeba v klubu, na jakýho parťáka v lajně vzpomínáš nejlíp, který ti to vždycky dokázal hodit? No, já myslím, že jsem měl kliku na spoustu dobrých spoluhráčů, ale kdybych měl asi vyzvednout, tak prostě Vláďa Ružička. Já když jsem přišel do Slávie, tak jsem vlastně hrál s ním v lajně, ale je hrozně důležitý, samozřejmě mít někoho, kdo bude nalévat, ale pak taky tam musí mít někoho, kdo to dokáže dát z té obrany dopředu do toho útoku a i toho dalšího parťáka v útoku, který zase trošku za ty 2 dokáže bránit. Takže se nám to tam tenkrát jakoby sešlo výborně. Měli jsme vlastně na křídle Ivo Proroka, který byl neuvěřitelný bruslář, který stíhal dopředu i dozadu. Růža, který prostě dokázal přečíst jakoukoliv situaci na ledě, věděl přesně, kdy má nahrát, nebo kdy má střílet, prostě tak to byl hokejista. Vždycky podle mě světový úrovně dokázoval to i v NHL a i u nás prostě vyhrával spoustu individuálních ocenění. Takže ten zase prostě jsem věděl, že když to dostane, že už se dívá, kde jsem a já a mojí prací bylo dát si to místo, kde ten puk má přijít a pak to dokázat dostat do brány. Ale kdyby jsme zase třeba říkám, neměli vzadu Miloše Hořavu, který to dokázal rozehrát dopředu, tak je to všechno ztracený, ono si to prostě musí sednout tak nějak komplexně. Jsi říkal, že tvůj úkol byl právě najít si ten volný prostor a dá se vůbec takováhle dovednost prostě toho střelce, který ví, kam si má najet a dá se to natrénovat nebo prostě máš to v sobě takovej ten instinkt a už se s tím jako narodíš? A myslím si, že se to dá natrénovat nějakým způsobem, ale do určitý míry, že když to člověk v sobě nemá a necítí to, ale to je jakoby vůbec celkový čtení té hry, jo? Protože já jsem říkal, ono to je někdy jak šachy, já už musím vědět 2-3 tahy dopředu, co bude následovat, a abych byl prostě ve správný čas na správném místě. Ale je to i o tom právě být sehraný s těma svýma spoluhráčema tak, že už já o tom nemusím přemýšlet, já už to prostě dělám a vím, že to tam prostě přijde. Samozřejmě jsou situace, kdy se mi daří a já jsem si říkal, kurňa, já jsem na stejném místě, a nejenom to jde o 5 cm dozadu, o 10 dopředu, tak se člověk nějak hledá, ale je to jenom prostě o tom dostat se na tu správnou vlnu a věřit si. Do nároďáku v tu dobu chodilo spoustu kluků, vlastně i ty z extraligy, což je dneska jako skoro nemyslitelný, není jich tam určitě tolik, 2-3 maximálně. Byla v tu dobu ta extraliga kvalitnější než je teďka? Že se tolik neodcházelo do zahraničí třeba? Tak před rokem 89 určitě, protože to opravdu bylo umožněno jenom pár herce vyvolených odejít a ještě v pozdním věku, když nebudeš teda sami bez dovolení, tak si myslím, že každopádně. Potom, když vlastně to byla ta doba, kdy já jsem to začínal hrát, tak ještě taky tolik kluků třeba neodcházelo,
ale já si hlavně myslím, že to bylo prostě, ať se na ten jakoby komunismus nebo socialismus díváme skrz prsty, tak co se týče sportu a výchovy sportovců, si myslím, že ten systém měli zvládnutý velmi dobře a systém sportovních tříd, jak byl tenkrát vlastně nastavený, a vůbec toho tréninku, myslím si, že my jsme z toho potom vlastně ta naše generace ještě žili nějakou dobu, hlavně byla tady doba, kdy ta možnost seberealizace nebyla až taková, nebo tolik možností, jak je prostě dneska pro ty mladý, což já tomu rozumím, respektuju to, ale jenom hodnotím to, jak to bylo dřív. A my jsme se prostě upnuli k tomu hokeji a pro nás ten hokej byl všechno. Pro mě prostě přijít ze školy, hodit tašku do rohu a jít si zahrát ven na plac bendy, potom jít na trénink a potom třeba, když už večer zbyla nějaká síla, tak se trošku učit, bylo normální prostě den. A to jsou prostě hodiny a hodiny, kdy já jsem tu hokejku držel navíc v ruce oproti těm klukům třeba, co tý generaci po nás následovali. Ale zase musím na druhou stranu říct, že spousta lidí už si to uvědomila, jak těch trenérů, tak těch rodičů, že prostě to není jenom o tom, když si mít kluka hokejistu, ho odvíz na 2 hodiny na zimák a trenére starají se mi o něj, ale že s tím souvisí ještě i to, aby ten kluk to chtěl sám, aby prostě on sám trávil spoustu času s tou hokejkou v ruce, aby ho to bavilo. Vždycky se hrozně rozdílně pracuje s klukem, kterýho sem přivede táta a chce táta, aby ten kluk hrál hokej, a který přijde sám a prostě tím hokejem žije. To je, a je to prostě potom vidět i na tom ledě. A tak dokážeš jakoby z pozice trenéra právě nějak dlouhodobě, když vezmu třeba mládež, prostě probudit tu lásku k tomu sportu u těch dorostenců, u těch děcek, který jako přijdou takhle, že to třeba úplně nebaví, že sem dotlačili ty rodiče, ale je možný vůbec takhle z pozice trenéra jakoby je ovlivnit tak, aby je fakt ten hokej bavil a dostat je na tu vlnu? No, myslím si, že tu možnost máme nějakou, ale je prostě limitovaná. Za mě je limitovaná hlavně tím, jakoby z jaký rodiny ten kluk přijde k tomu hokeji, jestli opravdu ho to baví, jestli to je prostě pro něj ta cesta, správná cesta, kterou se chce vydat, kterou prostě preferuje a chce tomu obětovat úplně všechno, to je hrozně důležitý. A když říkám, přijde nějaký kluk a vidím, že je šikovnej, a můžu mu pomoct a můžu se snažit přesvědčit, tak se proto snažím dělat maximum. Ale hrozně záleží na prostředí, z kterého on zejde, jaký má vůbec z té rodiny, jaký má základy vůbec, jako co se týče chování, co se týče disciplíny a dalších věcí. A to se potom podepisuje taky na tom, jestli bude úspěšný nebo ne. Když jsme byli u toho, kdy odchází do zahraničí a kam, ty jsi kromě těch 3 roků ve Finsku vlastně hrál jenom v Česku. Nebyl jsi někdy blízko, nebo neměl jsi nabídku ze zámoří nebo odkudkoliv jinud z Ruska, protože právě na nároďáku se ukázal hodněkrát ve skvělé formě, tak mi přijde skoro divný, že by si tě nikdo nevšiml. Já jsem vyrůstal v Dukle Jihlava prostě, jako nebo v Jihlavě, kde Dukla Jihlava v tu dobu bylo to nejvíc jako v hokeji, co pro mě bylo myslitelné. To byl můj sen, si zahrát vždycky za Duklu Jihlava. Samozřejmě potom došlo vlastně k tomu, že potom v 89. Dukla se dostala do ústupu, protože přece jenom ve své době si mohla vybírat ty nejlepší hráče vlastně z republiky, ty nejlepší hráče jako si tady podepisovat, který tady vlastně zůstávali, a k ním ty skvělý mladý kluky, který semka chodili, Rosolka, Meš, Klíma, spousta dalších, Pivoňka, nechci na někoho zapomenout, prostě opravdu jsme tady chodili na hokej s otevřenou pusou, a takže já jsem měl vždycky nastavený jako Duklu. Potom samozřejmě národní tým, protože vždycky jsme fandili našemu nároďáku na mistrovství světa, a potom, jak se ten svět tak nějak otevíral, tak jsem se samozřejmě začal dívat i kolem sebe, ale vždycky jsem prvně chtěl se jako vyhrát tady a pak třeba někam odejít. Vlastně po mistrovství světa v roce 2001 přišel s nabídkou Montreal Canadiens, kde jsem měl nabídku na stole jednocestnou smlouvu, ale já jsem v tu sezónu vlastně přecházel z Třince, kde se mi moc nedařilo, do Slávie, kde vlastně trénoval Vláďa Ružička, a byl jsem jakoby, nebo myslím si, že kdybych prostě pokračoval dál v Třinci, tak jsem na to mistrovství světa najel. A tím, že jsem dostal spoustu důvěry na ledě od Růži vlastně a od celého týmu,
tak jsem se na to mistrovství světa dostal a připadalo mi zase nefér, když oni mě potom prosili, že potřebuji kvůli sponzorům, kvůli fanouškům, aby tam zůstal minimálně jednu sezónu, tak prostě odejít. Vím, že tím jsem si zavřel prostě cestu do NHL, že oni prostě další šanci nedávají, taky už jsem byl v nějakém věku a já jsem měl od nich nabídku, kterou mi ještě dokázali dokonce navýšit, protože jsem hledal nějaký důvod, abych tam nemusel jít a oni mi prostě kejvli na tu částku další a najednou já jsem nic neřekl, hele sorry, já tam nejdu, tak tím pádem jsem si ty dveře zavřel. Kdybych se mohl vrátit do toho času zpátky i s tím, co se mi potom vlastně ve Slavii stalo, že jsem byl odejít vlastně sezónu nebo dvě, myslím potom během další sezóny, tak bych to změnil, ale jak říkám, člověk už to změnit nemůže, ale myslím si, že tohle to asi byla v mém hokejovém životě asi největší chyba, tohleto rozhodnutí, který jsem udělal, ale jako takhle, nelituju toho, ale změnil bych to. No jako myslím si, že není moc hráčů, který by měli nabídku z NHL lepší než Extraligy a zůstali by doma. Tak jako žádná nabídka z Extraligy nemůže konkurovat nabídce z NHL, ale já říkám, já jsem to prostě v tu dobu cítil, takže to musím udělat a myslím si, že třeba kdybych to neudělal, tak bych měl problém jakoby spíš sám se sebou, že jsem se nezachoval fair. Samozřejmě, jak jsem říkal, v kontextu, co se potom stalo, bych to udělal, ale teď už je prostě pozdě. Jakoby došlo na to, že tě jakoby draftoval nebo Montreal až v tak vysokém věku, vlastně kolik ti bylo 30 v tu dobu? Já vůbec netuším, já říkám, já jsem nikdy do tajů NHL nepronikl, nevím, jak to tam funguje, na základě čeho asi mě třeba sledovali už další dobu při těch mezinárodních zápasech, protože my jsme, ta naše generace, objížděli těch turnajů hodně během sezóny i během těch mistrovství světa a třeba se, nevím, jestli tam došlo k nějaký změně před sezónou, po sezóně, prostě nějaký ten tým, který jich skautoval, tak jsem se mu asi zalíbil natolik, že si říkali, že potřebuji třeba hned hotový hráče, který je schopný třeba hrát NHL okamžitě, tak na základě toho si mě vybrali, ale jak to bylo, to opravdu netuším. No a co pak ty tvoje 3 roky ve Finsku, protože tam v Kerpetu to musela být pohoda, když jste hráli pořád nahoře, 2 tituly, 1 semifinále, tam to musela být 1 báseň, ne? No tak to je pravda, že to je prostě nejpohodovější asi 3 roky v mý hokejové kariéře, člověk nemusel řešit žádný problémy, tam opravdu se o nás starali se vším servisem, my jsme jim to zase vraceli tím, že jsme prostě hráli dobře a ta moje první sezóna, kdy jsem tam vlastně hrál, tak to byla ještě výluka NHL, takže tam přišli ještě vlastně posily další z NHL a my jsme ten tým měli neuvěřitelně našlápli, my jsme měli nějakých 120 bodů po základní části s velkou rezervou, podařilo se nám i vyhrát titul, takže to byla pecka, asi jenom takový, asi tak pro to, aby lidi pochopili, jaký jsme tam měli tým, tak v tu dobu vlastně Niklas Bäckström byl vlastně jednička a Pekarina dělal druhýho golmana, což byly vlastně v dalších letech hvězdy NHL, co se týče golmanů a Jane Ninima vlastně tam byl tam ještě teď si nemůžu vzpomenout na to jméno, jeho synové hrajou teďka vlastně NHL, za Toronto hrál, je to Švéd, Nylander. Nylander tam byl, který nedostával až tolik prostoru, tak během sezóny odešel vlastně do Ruska. Takže vlastně, když takovýhle hráč tam nedostával tolik prostoru, tak asi je jasný, co tam bylo tenkrát za kvalitu toho týmu. A ty jsi tam měl stabilní pozici v takovýhle konkurenci? Měl jsem tam tenkrát stabilní pozici, protože mě si ten manažer vyhlídl, dovedl mě tam a myslím si, že měl jsem spoustu prostoru na ledě, takže já jsem byl spokojený. No jaký byl život v Oulu, protože to je strašně na severu, to je skoro u polárního kruhu, tak trošku tady pro českého fanouška nepředstavitelné podmínky. Stávat. Tak asi pro českého fanouška, jo, bylo to zvláštní v tom, že já když jsem tam přijel, vlastně aspoň mě chtěli vidět v létě, jakým jsem stavu v fyzické kondici, tak já jsem si jinak dělal vlastně letní přípravu sám. Přijel jsem tam na týden, za ten týden jsem se skoro nesetmělo pořádně, když jsme tam byli. A zase naopak v zimě byla skoro pořád tma, ale já jsem tam prostě jel hrát hokej. Já jsem to až takhle nevnímal, musím říct, že samozřejmě toho světla bylo míň, ale zase tam byly jako skvělý možnosti třeba si zasportovat, všude bylo rozsvíceno, všude byly světla, i když si člověk šel zabíhat na běžky třeba, takže to zase bylo super. Trošku asi těžší život tam byl pro moji rodinu,
protože ty asi neměli tolik, ty měli víc volného času než já. Já jsem opravdu tam byl kvůli hokeji, ale nakonec jsme to všichni nějak zvládli a bylo to super. Prošel jsi tam nějakýma přijímacíma rituálama s nějakou vodečkou a s něčím takovým? A tak já už jsem byl starší hráč, když jsem tam přišel, takže už to nebylo asi tak jako pro nováčky, ale samozřejmě prostě sever Finska, tam ten alkohol měli rádi, takže něco tam proběhlo, ale nebudu říkat co. Proč ne, klidně se svěř? Ne, to by nebylo fér a hlavně třeba by tam už nikdo nechtěl jiný jít. Jakože to bylo až tak drsný. Bylo to náročný, no. Hlavně pro nějaký nováčky, mladáky. No to každopádně, kteří nevěděli, že si to musí trošku pohlídat, tak to, ty se z toho dostávali další dobu. Ty jsi to pohlídal? Já jsem si to pohlídal, vlastně ne. Už byl zkušený. A byl jsi tam s rodinou teda celou dobu? Byl jsem tam celou dobu s rodinou. Akorát v začátku vlastně v první asi měsíc a půl byl jsem bez rodiny a pak už rodina za mnou dorazila. No potom se dostáváme zpátky na začátek, kdy se vrátil do Rukly a vlastně zranění ti dovolilo kolik, asi 4 zápasy snad nebo kolik? Tuším 3. No. Bylo to fakt v takové fázi nebo tak vážný, že to nešlo zachránit a už potom ani na další sezónu třeba nepřemýšlel? Mně prostě chybí v koleně kousek chrupavky a jakmile mi to koleno dosedlo v nějakém úhlu, který já samozřejmě při tréninku to můžu pohlídat, ale v zápase prostě musím řešit herní situace toho a nemůžu přemýšlet o tom, jestli prostě jakmile to vlastně na sebe dosedlo ta noha, tak mi ta noha vypnula. Normálně prostě, jak ta bolest byla taková, že mi prostě vypnula noha. Říkal jsem si, že by úplně nebylo fair vůči divákům tady, kteří ode mě něco očekávají, abych já hrál s tím, že budu přemýšlet nad tím, jestli dělám pohyb doleva nebo doprava a tím pádem bych nemohl být tou posilou nebo tím, kdo by tu Duklu dostal do extraligy a i zároveň vůči své rodině, protože zase vlastně každý souboj řešit, jestli jsem dobře zapřený nebo ne, mohlo se stát, že by mi povolila noha v souboji a pak by ten pád na ten mantinel byl třeba nekontrolovaný a mohlo by to mít třeba fatální následky vůbec jako pro moje zdraví. Tak jsem si řekl, že a i vzhledem k novinářům, že kteří pořád řešili, jak kdy už budeš zdravý a co a jak a přitom ten tým šlapal skvěle a pořád jsem byl nějakým centru pozornosti já, tak jsem i k určitě klukům se chtěl zachovat fér a říct, tady je tým, který prostě na to má i beze mě a pojďme se bavit o tom, jak ten tým šlape beze mě, takže já jsem prostě se rozhodl i po konzultaci samozřejmě s trenérem Petrem Velkem v té době, že už to dál nebudeme protahovat a vlastně skončím hned kolem Vánoc, aby ten tým už do zbytku sezóny měl klid na svoji práci a aby už se zaobíralo tím, jak hraje Dukla a ne, jestli já budu hrát nebo ne. No to by taky každý nedokázal, no, říct, že prostě tomu nemůže dávat maximum, tak radši skončí. Možná by byli hráči, kteří by to zkoušeli za každou cenu. Já říkám, já prostě musím mít pocit, že jsem prospěšný pro tým a že pro ten tým jsem důležitý v tom, že prostě mu pomůžu a jestliže mu nemůžu pomoct, tak je lepší prostě, když v tom týmu nejsem. No Viktore, máme za sebou hodinku, vidíš, jak to uteklo nakonec. Hrozný. Mám tady pár ještě dotazů od fanoušků, tak ať tím uděláme radost. Spoustu lidí nejvíc se ptalo, jaký budete mít letos s Duklou ambice. Jestli třeba to vypadá na, nebo v horizontu nějakých nejbližších let prostě fakt na ten návrat do extraligy a jak je to s tou následující sezónou, která je hodně nejistá, nikdo neví co. Opravdu ta sezóna, jestli bude pokračovat tím způsobem, jak teďka příprava to, tak to bude hodně zvláštní sezóna, protože my jsme nestačili ani odehrát vlastně potřebný počet přípravných utkání před sezónou, díky tomu, že jsem měl pocit, že s kým jsme chtěli mi hrát, tak ty šli do karantény nebo měli nějaký zdravotní problémy. Jako třeba, dneska? Jako třeba prostě zítra vlastně máme hrát se Znojmem, který nám odřekl dneska zápas. A to jsme zažili během té přípravy několikrát, že to takhle prostě dopadlo, ale já to zase musím respektovat, prostě každý si snaží se s tím vypořádat nějakým svým způsobem. Tím, že my jsme prostě neodehráli ty přípravné zápasy v tom počtu, který jsme chtěli, tak sami ani nevíme, co vlastně můžeme od toho týmu očekávat. Neznáme sílu soupeře, samozřejmě sledujeme nějaký přestupovou politiku různých týmů, které dokázali posílit všechno, ale během své kariéry hokejový jsem zažil spoustu okamžiků, kdy vím, že hokejový jména nic neznamená, že znamená to, jak ten tým si sedne, jak bude šlapat a jak si půjde za svým. Takže sami jsme v očekávání, co vlastně
bude následovat v této sezóně, ale jinak jako za celý realizační tým, za vedení Dukly a za vlastně všechny hráče můžu říct, že určitě budeme chtít hrát co nejlepší hokej, co nejagresivnější. Jsme si moc dobře vědomi odkazů vlastně toho týmu, který tady máme z let minulých, takže Dukla je prostě tým, který mu sluší hrát na špici. Budeme se o to snažit maximálně dělat pro to úplně všechno ve věcech, které my jsme schopni ovlivnit a který prostě neovlivníme, tak s těma se budeme snažit vypořádat co nejlíp. A pak taky spoustu lidí se ptalo, proč nemá Čagi C-čko? Jak to je, že volí si to kabina? Nebo někdy do toho mluví i realizační tým, třeba trenéři? Myslím si, že to je tak, jak si to člověk nastaví. Samozřejmě my respektujeme nějaký názor týmu, ale kdyby byl nějak diametrálně odlišný od našeho, tak si to uděláme podle sebe, ale já si myslím, že Pepa Skořepu je skvělý kapitán. Čagi si myslím, že jako kapitán by byl až moc náročný na ten tým. To samozřejmě myšleno trošku odlehčeně, ale já myslím, že Čagi potřebuje spíš, je starší hráč a všechno, tak on potřebuje se spíš zaobírat tím, jak je prospěšný pro tým. A on je takový impulzivní, tak si myslím, že je lepší někoho klidnějšího do toho kapitána. Takže Pepa Skořepa je klidnější. Takže Pepa Skořepa je trošku klidnější a má větší nadhled v určitých situacích. Pak se David Suchý ptá, v čem se liší letošní tým, který si sestavil sám, oproti tomu loňskému, který sestavoval Vlčák? Já začnu asi tím, že Petr Vlk byl naprosto skvělý trenér. Já jsem měl možnost s tím nějaký dobu pracovat, takže ho moc obdivuju a smekám před tím, co vlastně tady dokázal s Duklou. Myslím si, že Petr byl s tím naturelem trošku jiný typ hráče, než jsem byl třeba já. Tak a já si myslím, že to se i promítá i do toho, jak si člověk skládá tým. Petr vždycky, pamatuju si, že naproti mě byl prostě pes obranář, tak si skládal spíš tým, který třeba si myslím, že je lepší třeba nebo jistější v kramflecích, v obraném pásmu, takový poctivý dozadu. Já chci hrát, nebo my chceme hrát s Karlem spíš útočný hokej, agresivní a podle toho se i člověk snaží samozřejmě skládat tým. Je jasný, že si vždycky tým musí skládat i podle toho, na co ten danej jakoby tým vůbec má, aby byl schopný zaplatit ty hráče. I podle toho se samozřejmě odvíjí výběr těch hráčů a toho, ale já jsem moc spokojený s tím, jaký tým se nám tady poskládal na letošní sezónu. Absolvovali jsme celou letní přípravu, vlastně i celou přípravu teďka před sezóní s tím týmem, takže vím, že ten tým sílu má a moc se těším na sezónu. Rostě Zeman tady má dobrý dotaz. Nejdřív se ptá, jak moc chybělo, aby si zahrál v NHL, to jsme probrali, že chyběl podpis smlouvy. A potom se ptá, aby zkusil vybrat ideální pětku hráčů z první ligy, ale bez těch hráčů Jihlavy. Jo, tak tohle zase z hlavy nedám. Teď přišlo spoustu i kluků, třeba co hráli extraligu, vlastně do soutěže, do šance ligy. Jsem sám zvědavý, protože je to trošku jiná soutěž než ta extraliga, je to samozřejmě o spoluhráčích, je to o těch týmech. Tak myslím si, že třeba po té první čtvrtině už bych byl asi víc schopný třeba říct ideální tu, ale kluci jako třeba Martin Adamský, Roman Šturc a další, co se prostě vrátí, jako objevují teďka letos v šancelize, si myslím, že by v tom mým výběru současně asi figurovali, ale nebudu předbíhat. A byl třeba nějaký hráč před touhle sezónou, o kterého jste stáli a kterého jste nakonec nemohli získat nebo nezískali z nějakých důvodů? Nebyl. Dobře. Tomáš Zámostný se ptá, na jak dlouho máš ještě podepsanou smlouvu v Dukle? A my jsme s Karlem podepisovali vlastně oba dva na 2 roky smlouvu. A samozřejmě přidal se k nám i Petr Jaroš, protože o toho jsme moc stáli, aby byl v realizačním týmu, takže jsme takhle vlastně de facto spojení všichni, celý ten trenérský štáb důletou smlouvu. No. Já myslím, že jsme vyčerpali všecko možné, já už tě nebudu zdržovat. I mě, děkuji. Jsem rád, že jsi na nás udělal čas, jsem rád, že jsi byl hostem našeho podcastu, protože mít tady takovou osobnost je opravdu čest. A doufám, že se to všem posluchačům líbilo a třeba se ještě někdy uvidíme. Já děkuji za pozvání, hrozně rád bych pozval vlastně všechny fanoušky, samozřejmě z Jihlavy, na hokej. Ano.
budeme se snažit hrát co nejlíp a když by nám to úplně nešlo, tak mějte s náma trpělivost. Díky. No, sami jste slyšeli, že Viktor má čem vyprávět a i kdybych s ním v klubu Legend na horáckém zimním stadionu seděl až do večera, pořád by se našlo spousta zajímavých témat. Třeba se s tímto obávaným střelcem ještě někdy potkáme, kdo ví, co přinesou následující epizody našeho podcastu. Teď už ale nadešel čas loučení, takže vám moc děkuju za pozornost, děkuju, že nás posloucháte a klidně mi do zpráv na Instagramu pište svoje názory nebo třeba návrhy, koho bych si měl pozvat a koho byste chtěli slyšet nebo vyspovídat. Na to půjde v momentální situaci zrealizovat. Když ne, tak bych rád vymyslel nějaký živý stream, kde byste mohli klást své otázky přímo hráčům v přímém přenosu. A taky výhledově plánuju natáčet podcasty na video, alespoň částečně, tak uvidíme, co z toho bude. No a do té doby se mějte fajn, sledujte Šance ligu na Hokejka TV, kterou mají i v lednu permanentkáři zadara. No a nezapomeňte, že první liga je taky liga.